Ahoj děti, strana 43 je zakončena čtvrtým cvičením. Zadání tohoto cvičení si přečtete za chvilku. Já si prohlížím příklady. Ano, jsou to ty příklady, které jsme vyvozovali v předcházejícím třetím cvičení. Tak si je procvičíme. První příklad. 46 minus 30. Pozor. Ubíráte celé desítky, takže od desítek. Rovná se 16. Další příklad. 42 minus 20. 20. Dvě desítky pryč. Rovná se 22. Další příklad. Přečtěte si. Ubíráte desítky. Rovná se 8. Výpočet? Kolik? 29. A tady 53 minus 30. Výsledek? 23. Jste připraveni? Já si myslím, že ano. Takže se puste do cvičení. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Hotovo, děkuji. Teď se podíváme na řešení. Přečteme si to zadání. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než 20 a zároveň menší než 40, vybarví žlutě. Tak nejdříve výsledky příkladů, protože jste asi nejdříve počítali. V prvním sloupečku je to jednoduché. 3 x 29, druhý sloupeček 37, 27, 17, třetí 33, 23, 13 a potom 5, 15, 24 a poslední 39, 19, 9. A to porovnávání větší než 20, menší než 40, v prvním sloupečku odpovídá 29 třikrát, potom 37, 27, 33, 23, 24 ve čtvrtém a 39 v pátém. Tak umíte odčítat celé desítky? Bezvadný.